Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, Havlovský odpade. Někteří kritici vám, drahý pane prezidente, vyčítají přesunutí tradičního novoročního projevu na Vánoce a také prý snad váš projev postrádal vizi. Já se dnes pokusím trošku nahradit tu první výtku a vysvětlit tu druhou. Totiž samozřejmě, že váš vánoční projev vizi obsahoval přirozeně. To jen opilecká kavárenská žumpa neumí poslouchat mezi řádky a musí se jim všechno vysvětlit, tak říkajíc, polopatě. Ta vize vychází z vaší nejméně celoroční práce. Je založená na lásce k Rusku, slovanstvu, odporu k odkazu havlismu a především trpělivé mravenčí práci, se kterou spojujete zdravé národní síly. To vše se vám minulý rok mimořádně dařilo, ať šlo o bývalé členy STB nebo současné bojovníky proti islámu, poctiví vlastenci se spojují pod vaším praporem, na jehož pošlapání, no, přesně možná vyvětrání, tak neradi vzpomínáme. Závěr roku pak byl přímo brilantní. 28. října definitivní rozchod s prohnilou akademickou obcí a rehabilitace bojovníků proti kapitalismu a pak 17. listopadu brilantní převzetí a zesměšnění havlistické ikonografie na Albertově za spolupráce s krásnou Jelenou a moudrým docentem Konvičkou. Ale jak dál? Vize naší společnosti by měla vycházet z vašeho vánočního poselství, stručně Čechy Čechům. A tady nás čeká hodně práce. Představte si, pane prezidente, že polovina občanů České republiky nemá slovanský původ. Naštěstí tady máme osvědčené, humánní, novodobé řešení. Máme tady tradici z roku 1945 odsun. Navrhuji odsunout nevhodné obyvatelstvo do zemí jejich původu. Ty z Čech bych odsunul do Švédska, ty z Beskyd do Rumunska, z okolí Štramberka do Mongolska a část obyvatel se jistě ráda připojí ke svým keltským bratrům v Irsku. Prahu bych nechal vyklidit úplně. Její půda je zneuctěná na generace. Ovšem, nabízí se zde možnost udělat z Prahy skanzen. Severokorejští brigádníci by zde mohli provádět čínské a ruské turisty a získat tak našemu hospodářství cenné peníze do rozpočtu. Samozřejmě budeme potřebovat novou metropoli, ale tady se samozřejmě nabízí město Brno. Je nejvýchodněji, je blízko tomu Dubisku, ke kterému se jistě přimkneme. Ostatně budeme potřebovat dosídlit naši zemi a tady bych navrhoval osadníky z moskevské a z novgorodské oblasti. Totiž to jsou oblasti Ruska, které nebyly nikdy zabrány Mongoly a pramen slovanské krve od těchto osadníků by tedy byl nejčistší. Státoprávní tradici bych navázal na Velkou Moravu. Samozřejmě jediným povoleným náboženstvím by bylo východní křesťanství, pravoslaví. No a myslím, že je na čase se rozloučit s dekadentní latinkou a vrátit se k cyrilici. Možná, že lepší by bylo převzít rovnou azbuku. Ach, čekají nás, pane prezidente, v budoucnu krásné časy. Já vám rozumím.